When you are at your weakest. in Fear and doubt are a burden too heavy to bear. Remember this. You are not alone. God of War Ragnarok of Prodeina Smarty chased.

Vítejte u středečních novinek. Tenhle týden bude trochu zvláštní, protože zítřek se ponese ve znamení státního svátku, takže nebudeme ty novinky úplně jako extra sledovat. V pátek navíc vás ještě čeká speciální překvapení a tak dál. Tak jsme byli takový na vážkách a napnutí, jak to vůbec vyjde ve středu, jestli to bude velký den, malý den, obvyklý den. A nakonec se ukázalo, že je to takový středně náročný den. Jirka tady před chvilkou, než jsme pustili kamery, říkal, že to vypadá, jako kdyby se schylovalo k nějaký bouři. To pověstný ticho tak trochu hrozí. Ale už to nechme stranou, budeme si dneska hodně povídat o českých hrách, protože hnedka v úvodu budeme rozebírat Check and Slovak Direct Showcase, ale podíváme se samozřejmě i do světa na nejrůznější tituly od nejrůznějších vývojářů. Tohle všechno v nadcházející hodince. Teď by měl něco říct Jirka a teď jsme udělali velkou výjimku, kterou jsme dlouho neudělali a hned po tom úvodu zase mluvím já, ale nebojte, nebudu mluvit dlouho, protože skutečně začínáme tím rozborem a souhrnem z Check and Slovak Direct Showcase, tedy akci, která odstartovala speciální česko-slovenský týden, zejména na Steamu, na Gogu, ale samozřejmě na ostatních platformách. My jsme nepřenášeli, nerestreamovali jsme tenhle ten stream, který měli v gesci kluci a holky z Indiana, ale vzhledem k tomu, že se jednalo o velkou událost, bylo tam více než 40 titulů, celá ta akce trvala hodinu, tak jsme se rozhodli jí tady zařadit. Ale nebudeme úplně zcela vyčerpávající v těch informacích. Vybrali jsme několik titulů, které se nám zalíbily ve smyslu toho, že přinesli nový video nebo nějaký nový informace. A pak samozřejmě ještě výjmenujeme takový ty highlighty, ty tituly, kvůli kterým byste se měli třeba podívat i na záznam tohoto z toho přenosu, který je v angličtině, ale z pochopitelných důvodů. Tak pojďme na první ten titul a postupně se tady s budeme předávat slovo. Pravda, pravda, bude to takový ten klasický ale ani já tentokrát nebudu mluvit dlouho v případě té první hry, která si určitě pozornost zaslouží už proto, že se blíží je kousíček před vynáním a je to titul velice slibný, jmenuje se After Glitch, pracuje na něm Vladimír Kudelka, který můžete znát taky pod přezdívkou Hangonit a jedná se o third person explorativní sci-fi adventuru zážitek dobrodružství. Ta hra vyjde 9. prosince, to stále platí, původně jsme se jí měli dočkat už loni, teď by měla dorazit na PC i na konzole současně, původně se počítalo s tím, že PC verze dorazí jako první a na konzole budeme v nějakou chvíli čekat. Nemáme mnoho nových informací k dispozici, mnoho nových materiálů, přesto si myslím, že to je titul, který byste měli sledovat a konec konců v té sezóně, která bude někdy začátkem prosince, už doufejme, trošičku polevovat by to mohlo být taková trochu jiná hra, u které byste mohli před Vánoci odpočívat. U sci-fi tématu zůstáváme s dalším titulem, který se jmenuje Space Rain. V podstatě se v něm skutečně vydáte do vesmíru, ale tady nebudete řešit nějaký gličování, ale budete řešit velké vesmír konflikt mezi korporacemi, který se sekají mezi sebou kvůli zdrojům, který našli ve vesmíru nebo nacházejí ve vesmíru. Space Raving pochází od malého slovenského studia Propulsive Games. Je to mix strategie a simulace. Vypadá to trošku jako Homeworld a tady třeba s freelancerem, něco takového. Vy postupujete na tom pomyslném žebříčku nějaký reputace a toho, co v té hře můžete ovládnout, to, co můžete mít. Takže začínáte s malou lodí, ale postupně se vypracujete, takže získáváte lepší postavení, tedy už vyjádření skutečně nějakým číslem, dostáváte se k obtížnějším úkolům, tím pádem k lepším lodím, k jejich lepší výbavě, ale taky se dostáváte do ostřejších soubojů, který probíhají v reálném čase. U příležitosti Check and Slovak Direct Showcase bylo uvolněno demo, to je ta nejdůležitější informace, takže pokud vás to video, které tady běželo, zaujalo, můžete jít na Steam, tam to demo najdete a když už na tom Steamu budete, tak si můžete proklikat spoustu obrázků, které tam jsou a pár článků, protože ta hra už ve vývoji nějakou dobu, zatím ještě nemá datum vydání, byť vývář říká, že vyjde již brzy a pokud vás zaujal, tak si jděte do vyšlistu a sledujte informace přímo od vývojářů. Na prezentaci českých a slovenských her nemohlo chybět pražský studio SCS Software a pochopitelně přivezlo sebou kamiony. Ptát se nemusíte, jestli American Truck Simulator nebo Euro Truck Simulator 2, protože řada přišla na oba tyto ty tituly. Pokud jde o výlet do Evropy, tak autoři připomněli, že chystají DLC rozšíření West Balkans, který nás vezme, jak už ten podtitul napovídá, do západního Balkánu. A pokud je o American Truck Simulator, tak ve Spojených státech dalším státem, který navštívíme a jeho šil silnice budeme brázdit, bude oklahom a okolností. Teďka jsme se dočkali Texasu, tak už můžete pomaličku začít vyhlížet ten další přírůstek. Samozřejmě obě ty videa, jako obvykle v podání SCS, stojí za pozornost, i kdybyste se jenom tak kochali. Což je mimochodem název ceny, kterou dvakrát obdrželi ve Steam Awards. Autosy. Jen tak se kochám. No, no, se kochám. no vy jste, pane doktor, vy jste se asi jste, kochal. Jo, přesně tak, nějak to bylo předložený, pravda. Další titul, který jsme tady vybrali, tak je Macho, samozřejmě. To je hra přímo od Fiolasoftu. My už jsme se tady o téhle stíře hodně povídali, taky jsme hráli tu preview verzi, že i dojmy z ní jste od nás mohli načerpat. Teďka Fiolasoft, byli tam samozřejmě Vojta Šiman s Filipem Kraucherem, tak představili nový gameplay video, to ale vlastně pořád vychází z té části, kterou jsem ještě já mohl hrát taková záchrana generála, je to v podstatě taková arena, kde tedy bojujete hodně, i když v té úvodní části postupujete potichu a uplatňuje se tam nějaký stealth. Vojta s Filipem popisovali tu hru, dalo by se říct skoro znovu, chtěli ji znovu odprezentovat, takže vlastně vysvětlili ten koncept, tedy to spojování tří stejně barevných brouků, ale samozřejmě už na to nabalili informace o těch dalších různých broucích, které nutně nemusí mít žádnou barvu, nebo o nějakých zbraních, které právě musíš kombinovat s tím, aby ty Brouky, který barvu nemají zabít, mohl a vlastně šli trochu do hloubky v tom systému, jak to střílení po těch barvičkách bude vlastně fungovat. To samotný video je docela dlouhý, protože vlastně celý ten průchod, od tou částí té mise je docela dlouhý, vzhledem k tomu, že v, tý, v, tom začátku musíte jít potichu, tak aby vás neodhalili ti brouci, který tam nějakým způsobem hlídkujou, ale pak se to zvrhne ve velký souboj, takže pokud vás zajímá mačo od vývojářů třeba předchozího Black Hole, tak taky určitě mrkněte, buď na oficiální stránky a nebo samozřejmě k nám do našeho archivu, pokud chcete znát naše dojmy. Mimi a Líza je název nový slovenský Adventury podle stejnojmeného seriálu pro děti, který je mimochodem velice dobrý, třeba doporučuji, Koukáme se na to s dcerou, určitě patří mezi to lepší, co třeba v posledních 20-30 letech vzniklo pro děti v Česku nebo na Slovensku. Ta hra míří na iOS a Android, stojí za ní tým Midnight Factory Studio a samotný titul je určený převážně dětem od 4 do 8 let. Viděl by měl už na na všech podporovaných platformách brzy. No a pak, jak jsem říkal, bylo tam samozřejmě spoustu her, Někteří se tam objevili, aby se připomněli, už jsou třeba nějakou dobu venku, některý zatím nepřinesli žádný nový informace extra, ale přesto měli byste vědět, že tam byli bulánci, tam byl ukázaný trailer, který vychází z jednoho z těch videí z encyklopedie, viděli jsme ho včera ostatně během toho, hraní, během toho hraní, během toho, streamování, pak ukázala se hra taky Scarlet Deer In, ale bohužel vývářec z Atu Games, autoři předchozího Feudal Eloy, Použili vlastně starý trailer, trailer, který byl k dispozici. Takže úplný novinky ohledně této tý vyšívané hry jsme nedostali. Naopak Karel Matějka představil nový trailer ze své hry Bzd. Nedávno jsme se o ní tady povídali, takže ten trailer dokonce doplnil i části, kde se rozanimoval v pixel světě i sám sebe. To mi přišlo docela vtipný. Pak se objevil další skvělý výbušný trailer hry Dread Hunter, Taky jsme si o ní nedávno povídali od Trickster Games. Pak se objevilo kyberpunkový karetní RPG od slovenských Double Quote studio, který se jmenuje Heist Gun. Byl tam i Netspector Martina Cíglera, hackovací kyberpanková hra, o které jsme se taky povídali nedávno ve Vortexu. Dokonce ten medailonek, tý Dokonce hry se ten točil medailonek, vyšel tady. Přesně tak, Martin nás požádal a my jsme mu rádi vyhovili s tím, že si ten medailonek natočil tady. Pak se tam objevil Lords and Villens, právě to je třeba jedna z těch her, která teďka nedávno vyšla, budovatelská strategie od Michala Rocha, takže připomenutí, že je venku a měli byste se na ní podívat. Pak Artificial, logická plošinovka ze Slovenska od Ondreje Angeloviče na Vortexu jsme ji rozebírali, objevil se trailer novej a pak na konci, poslední, ale ne nutně v tom pořadí zajímavosti, jsme vybrali ještě závody líznutý z roguelike mechanizmy hru, která se jmenuje Near the Fear, taky jsme o ní psali na Vortexu, taky ze Slovenska, Slováci jsou hodně plodní v zajímavých titulech a i Near the Fear má nový trailer. Her tam bylo ale samozřejmě mnohem víc, podívejte se sami, máme ten, máme ten, přenos, nebo ten záznam toho přenosu lhozený do toho našeho článku s tím souhrnem tak pokud jste to neviděli, udějte si čas, myslím, že to stojí za to. A Filipovi a jeho týmu gratulujeme ke zvládnutí skvělého večera uh, jedině uh, víc a houšť těchto z těch pokusů. No a Zdeňková slova, že her tam bylo mnohem víc, nejlépe doloží hned moje první velká, větší samostatná novinka, která je věnovaná titulu Colonize, který se právě objevil taky při příležitosti této akce, podobně jako hra v o které jsme tady mluvili už Pravda. naposledy, i tí jsme věnovali samostatný blok a Kolona je další takovýhle případ, protože vyšel samostatný článek u nás na webu, těch informací jsme měli k dispozici celou řadu a vyhodnotili jsme to tak, že je to jeden z těch titulů, na který bychom se měli podívat blíž, což samozřejmě nevylučuje, že dojde i na ty další hry třeba časem nebo v nadcházejících dnech. Colonize je nová slovenská budovatelská strategie, která nás zavede do Severní Ameriky. Budeme se konkrétně nacházet v 17. století, a jak už název napovídá, ano, budeme Severní Ameriku kolonizovat. Na hře, která původně nesla název Afterworld, pracuje už od roku 2018 košický studio Rembrosoft a už v tuhle chvíli, pokud budete mít zájem a padne vám do oka, si ji můžete vyzkoušet a můžete si zahrát prolog, který je k dispozici na Steamu. Primárním cílem je v tomhle Town Builderu přežít, vybudovat osadu a ta se časem může dokonce rozrůst i na nějaký menší město. Hráčům se postupně dostane do rukou šest osad: Jamestown, Burnbury, Salem, Boston, Williamsburg a Providence. Každý z nich pak má poskytnout nějaký jiné podmínky, ale bude mít taky vlastní potřeby a specifikace který budete muset jako hráči řešit. Vypořádat se budete muset s hladem těch vašich kolonistů, potenciálním hladem, anebo naopak nasytíte je třeba i bez problému. Samozřejmě vám budou dělat problémy i nějaký rozmary počasí a nebezpečí můžou představovat i domorodý kmeny, pokud se teda s nimi nějak nedohodnete. Musíte se starat o rozvoj té své osady, o její ekonomiku, na starost ale budete mít i politiku a ano, může tu a tam dojít i třeba na nějakou tu půdku, nicméně v první řadě to bude samozřejmě strategie. Další novinky se týkají zaklínače trojky, tedy konkrétně toho nextgenového updateu. Vy už jste to u nás na Vortexu určitě četli, ta zpráva byla dost významná, takže já to nebudu dlouho uvádět, ale CD Projekt po té, co si vývoj toho nextgen updateu stáhl od, stáhl od Cyber Interactive, od té pobočky v Petrohradě pod vlastní křídla a oznámil určitý odklad, tak přišel konečně s tím finálním termínem doručení toho hodně, hodně očekávaného updateu nebo upgradeu, chcete-li. Dojde na to 14. prosince, takže za necelý měsíc budete mít dispozici vylepšenou verzi zaklínače 3 na PlayStationu 5, Xboxu Series X a S a taky na PC, jak už se o tom ostatně mluvilo. Co se týče toho vlastního vylepšení, tak výváři zatím nebyli příliš konkrétní v tom, že by už ukázali, jak zaklínač 3 v té next gen verzi bude vypadat. Jenom zopakovali, že se to samozřejmě bude týkat grafiky, načítacích časů, že do hry dorazí ray tracing, že tam bude spoustu vylepšení té samotné hratelnosti že tam možná přibude i nějaký nový obsah ve smyslu nějakých možností, jak zaklínače hrát. Nechci úplně tady mluvit o nějakých nových questech, ale zní to, jako že to bude poměrně značný přídavek i po té stránce obsahu. Ten upgrade bude zdarma pro majitele hry. Pokud zaklínače trojku nemáte, nikdy jste ho nehráli, tak budete mít taky možnost si koupit vlastně kompletní edici na těch zmíněných platformách, která už bude zahrnovat všechny ty updaty, ale zároveň taky už bude mít v sobě všechny DLC, včetně těch placených rozšíření srdce z kamene. A a o víně a krvi. Když jsem říkal, že se to týká jenom hráčů na PlayStation 5, se Xboxu Series a na PC, tak je fajn zmínit, že oni hráči, který chtějí hrát za klínače trojku dál na PlayStation 4 nebo na Xboxu One, z jakýchkoliv důvodů, tak nepřijdou zkrátka. Protože i oni se dočkají v tomhle případě skutečně spíš update nebo peče který má přinést nějaký to vylepšení, který se týká i těch next genových verzí. Ale samozřejmě to třeba nebudou nutně ty grafické finesy, nebude to ray tracing a tyhle ty záležitosti, ale právě to můžou být nějaký ty věci týkající se toho samotného obsahu. A u téhle příležitosti výváři potrhli a vypíchli, že přidají nějaký obsah ještě spojený se seriálem na Netflixu. Takže to všechno by mělo tvořit tu nabídku 14. prosince. Ale už příští týden se dočkáme speciálního vysílání, speciálního streamu, zatím u výváři ještě nepřiškli Žádný konkrétní datum, nicméně proběhne stream, ve kterém chtějí ukázat tu next genovou verzi a právě se pobavit o těch změnách, o těch vylepšeních, a to tedy nejenom pro ty nové konzole, ale i pro ty staré konzole. Dobrá, pojďme na další novinku. Nejdeme. Ještě máme jednu, uh, omlouvám se, ta se ještě týká zaklínače. Omlouvám se. Ne, já uh, prostě tu novinku <laughs> chci říct. Ne, si, <laughs> za chvilku, bude se týkat Supermana, už to prozradím, ale já tady ještě mám takový dovětek vlastně k tomu zaklínači, byť už se to netýká toho nextěnového upgradu, ale týká se to uh, Dabera, herce Daga Kokla, který uh, mluví uh, Geralta v videoherní sérii, je s ním nedílně zpět A on uh, byl hostem rozhovoru na stránkách magazínu Eurogamer a vlastně mluvil o mnoha Věcech, ale mluvil i o remakeu, který se chystá, tedy už oznámenýmu remakeu zaklínače jedničky a uvedl, že je trochu smutný, protože se mu nikdo neozval z CD projektu. Ale pozor, to nutně nemusí znamenat, že nebude přizvaný hmm. k vytváření toho remakeu nebo k natáčení těch scén. A teprve to prostě může přijít. Teprve ještě možná výváři jsou v nějaké fázi jako předpřípravný a tak dál, takže možná ho ještě neoslovili, ale ta pozvánka k tomu, aby se podílel znovu na zaklínači, tam prostě pořád může být, což by bylo asi fajn a myslím, že by to fanoušci uvítali. No a pak ještě. Přesně, Dagu, nebuď tak kokli. Nebuď tak kokli. Uh, každopádně Dag ještě mluvil, respektive se dotkl toho tématu, že od čtvrté sezóny seriálového zaklínače na Netflixu už nebude Geralta hrát Henry Cavill. On říká, že je z toho taky hodně smutný, když se tu zprávu dozvěděl a ačkoliv nechce spekulovat, uh, jaký byly ty důvody, uh, proč Henry Cavill odešel od tohle projektu, tak prostě říká, že mu je to moc moc líto a že Kevil jednoduše tu hru, pardon, tu roli velmi dobře a bude to velká ztráta. Tak snad to ten seriál tak neovlivní a uh, mladý Hemsworth to zvládne. No a že se o tu roli neuchází sám? Já myslím, že už je moc starý na to. Nebo jako víš, ten výraz a tak dále. A myslím, že a I, i vzhledem k tomu, ne? co Oliamové Hemsworthovi padlo, že teda měl být původně číslem jedna v tom castingu, než se objevil Henry Cavill a uh, oslnil tu castingovou komisi, tak si myslím, že asi tam úplně nezapadá. No dobře, dobře, dobře. Tak Možná flashbacku nějakým, o flash forwardu teda, tak? Fla flash forwardu, aby byl jako starý, nebo... Dobrá, dobrá, dobrá. Tak teď už konečně na tu další novinku. Ano, jak už tady zde prozradil, prozradě bude se týkat Supermana, ale je to takový zamotaný, protože na Steamu se začátkem listopadu objevila nová hra nazvaná Hero City Superman Edition. Prodávala se tu za necelých 11 eur a na tom by asi nebylo samozřejmě nic zvláštního, pokud by se ovšem ve skutečnosti nejednalo původně o bezplatný prototyp, který už dřív vytvořil někdo jiný. A sice Tyler Butler Boschma, který je tu hru, dal dohromady s využitím TechDema The Matrix Awakens od Epic Games projekt nazvaný Superman Style Flight Experience poháněl poháněla technologie Unreal Engine 5 a objevil se zdarma na IchiU už letos v dubnu my jsme o něm psali asi o měsíc později. za tou placenou verzí tak říkajíc nevím jak to nazvat za tou ukradenou verzí Stál na týmu tým Hero Game Studios, který o té svý hře samozřejmě mluví velkých superlativek do budoucna, slibuje, respektive sliboval další vylepšení a další novinky. Nicméně původní autor upozornil na to, že jde ve skutečnosti o to jeho demo se Supermanem, poukazoval od začátku na to, že se jedná o zjevný podvod, všímco si toho v podstatě obratem. Hero Game Studios přitom se nestáli do ústraní, jak byste možná očekávali a mysleli si. Naopak vyrazili do protiútoku asi v duchu hesla nejlepší obrana je útok a začali původně Autora blokovat, například v diskuzích, kde se snažil na ten podvod upozornit. V jedné z odpovědí pak Hero Game Studios dokonce tvrdili, že sami jsou obětí a že jim naopak ukradl tu jejich hru jeden z jejich bývalých kolegů, spolupracovníků, vývojářů ve snaze se na tom titulu obohatit, i když teda není jasný, jak to s touhle konstrukcí mysleli a jestli to mysleli dává. Tylera, který to rozdával zdarma. Ono to celkově bylo takový dost divoký. To samozřejmě ten původní autor označil za naprosto absurdní s tím, že naopak vůbec netuší, kdo tihle tí údajní výváři mají být, byť to samozřejmě nejsou skuteční autoři té hry. Upozornil na to, do jaký míry se ty projekty schodují do nejmenších detailů, což samozřejmě nemůže být dílem náhody a navíc obsahuje i ta jejich úvozovká hra nějaký části prostě velice specifický, který prostě on vytvořil na míru těm svým potřebám. Někdo prostě si stáhl ten jeho výtvor na ičiu, přivlastnil si ho a pak ho začal prodávat na Steamu. Přesto ta hra zůstala v nabídce Steamu dva týdny, pozbírala za tu dobu 13 recenzí a i přes tyhle ty popsané skutečnosti a fakt, že to nebyla hra v pravém slova smyslu. Jo, teď nechci snižovat kvalitu toho původního výtvoru, ale to bylo jako tech demo, rychlo experiment. Nebyla to hra jako hra, jako placená hra, to byla samozřejmě naprostá blbost. Jo. Tak i tak to nazbíralo přibližně polovinu jako kladných hodnocení. A ačkoliv teda původní autor právoplatnej nahlásil tenhle ten projekt bezprostředně po vydání, tak s ním s tým dalších 14 dní nic nedělal. Naopak on sám, ten Tyson, se vlastně stal obětí nějakých dalších útoků, výpadů, takže třeba přišel o některý videa na svém kanálu na YouTube, protože na ně prostřednictvím copyright claimu dělali práva ty nepoctiví vývojáři. No a kdyby vás náhodou jako nic jiného nepřesvědčilo o tom, že úmysly tohoto toho údajného týmu nebyly úplně čistý, tak samozřejmě se nabízí i ta otázka, Uh, jakým způsobem se prostě dostali k té licenci na Supermana, že ho tu zjevně zneužili hmm. taky, protože žádný práva na to neměli a ani to zjevně neuniklo pozornosti Warner Bros. Games, DC Comics a tak dál. Navíc je nutný zdůraznit, že ten původní autor taky prezentoval tu věc jako zcela transparentní, jako nějaký bezplatný, nekomerční text, experiment, a zbavil i Supermana toho loga alespoň něco, samozřejmě fotbal poznat, že to je Superman. Hero Game Studio se prostě na tom projektu neprávem zcela zjevně obohacovali. Určitě spoustu lidí překvapilo i to, jak je vlastně něco takového možné dostat na Steam, Legálně, tak dlouho to tam udržet a rejžovat na tom nějaký peníze, i když si samozřejmě můžeme klást otázku, kolika, kolik hráčů skočilo teda těmto podvodníkům na leb. Naštěstí po zviditelnění toho případu, po uplynutích přibližně 14 dní, nakonec ta parazitická hra zmizela ze týmu a došlo k té nápravě. Ale musím říct, že teda dva týdny jsou docela dlouhá doba. Trvalo to. Pojďme ke God of War a vlastně tady taky půjde o nějakou nápravu problému. My jsme tady nedávno mluvili o tom, že ačkoliv kolem God of War Ragnarok se šíří jenom pozitivní nálada, optimismus a dostaneme se třeba i k nominacím na Game Awards, tak pořád tam byly určité věci, které mohly působit jako takový škraloup, který třeba Sony nebo výváři ze Sony Santa Monica přehlíželi. A ten jeden velký problém se pojil s sběratelskými edicema, konkrétně s tou Jetnar edicí, ve který je ta bohužel teda ale plastová replika kladiva Milner, kladiva Bohatora, No a někteří hráči na Twitteru fotili to své balení, která tam chybí ten steelbook, který tam měl být, a v něm měl být kód ke stažení té samotné hry, aby si vůbec mohli God of War Ragnarok zahrát. Někdo tam steelbook měl, ale neměl tam ty kódy, někdo tam měl kódy takový, že měl dvakrát ke stažení to DLCčko, tedy ten digitální obsah navíc, který přicházel s touhle edicí. A jednoduše, byť to nebyla nějaká velká vlna, stovky tisíce hráčů, tak to prostě bylo docela, docela jako hlasitá, nebo byla to taková hlasitá množina která se ozývala a byla nespokojená s tím, že to nikdo pořádně neřeší. V těch upnulých dnech totiž se obraceli samozřejmě na nějakou linku podpory u Sony ale tím říkali, my to neprodáváme, nebo jako my to nedistribujeme, takže musíte se obrátit logicky na ty obchody, které jste navštívili a kde jste si tuhle verzi koupili nebo objednali. No a to byl takový začarovaný kruh, protože tam zase v těch obchodech jim říkali, aby kontaktovali linku Sony, že oni to nemůžou vyřešit. Prostě něco, co není úplně příjemný, pokud to řešíte i z pohledu fanoušků, kteří investovali přes 200 dolarů, aby si tuhle edici mohli vychutnat doma, ale zároveň taky hrát hru. No a pak něco divného. Něco, co sice na jedné straně působí jako krásný, hřejivý lidský příběh, ale na druhé straně to vlastně pořád tu situaci úplně neřeší. Stalo se to, že některý z těch uživatelů, kteří si minulý týden stěžovali, že ten kód na tu hru v té svojí krabici nenašli, tak začali sdílet fotky z soukromých zpráv na Twitteru, kde se jim ozval Cory Barlock. To znamená, jeden z producentů a designer té předchozí hry, ne té aktuální, tak jim začal psát těm lidem a říkal, už to nějak vyřešil, je to v pohodě, nebo můžu nějak pomoct. A samozřejmě odpověď uživatele s přezdívkou Jo, nebo J-Turpin, nebo J-Turpin, tak byly vždycky jako samozřejmě pozitivní v tom smyslu, toto by bylo skvělé, Kdyby si dokázal sehnat ten kód, nebo nějak protlačit prostě ten, ten steelbook kory, to by bylo úplně skvělé. A Kory obratem poslal kód a říkal Steelbook řeším. Takže všichni byli jako spokojení, začali moc moc děkovat Korymu Barlogovi, ten se k tomu teda nějak nevyjádřil, pak na dotaz jako Kotaku nebo jiných médií, ale skutečně vlastně dělal tu práci za tu linku té podpory nebo, nebo za nějaký ten servis, který by měl fungovat automaticky, či prostě jednoduše v gestci někoho, kdo je na to, nebo kdo je za tím účelem v Sony a Santa a to, zaměstnaný. Nebo, teď mě až napadlo, nebo to někdo dělal prostě jenom jeho jménem, protože teď jsem si vybavil, jak jsem si několikrát psal s Jeffem Keelem. Mm -hmm. Ale jsem přesvědčený, že to nebyl Jeff Keely. Jsem jako mailem, ne? když jsme dojednávali něco třeba k přenosu. Jasně, ale fakt to šlo z jeho jako já mailu. Vím, a, a byl já, to já, jako já mail, vím, no. ale prostě myslím, že on tam reálně nepsal. Prostě, Ježi, ale on měl osobní účet na tom Twitteru. Jako chápu, že mohl dát jako ne, no, někomu, jasně, to já jsem jenom. Ale nebylo byl. to jako účet ze Sony Santa Monica chápu, nebo chápu. účet uh, God of War a pod tím podepsaný Cory To bylo skutečně jako z jeho jo. účtu, na který sdílí prostě uh, a tak dále. Takže asi tak. Ono samozřejmě těch případů nebyly zase. Jo? Jsou dva, tři zaznamenaný, kde prostě Kory jako pomohl nebo mu někdo děkoval, takže to není nic plošného. Ale vlastně přesně ten rozkol v tom, že někomu se to moc líbí a vlastně jako říká, jo, a Kory to je prostě TP, který se o to stará, je fakt vidět, že mu na tom záleží, ale zase z druhé strany přichází a to zejména od iniciativy, která na tom Twitteru vystupuje pod novým účtem Help Us SMS, ale tady není SMS jako Short Message Services, ale Sony Santa Monica nebo Sony Santa Monica Studio, tak pardon. A to je právě ta iniciativa, která vlastně Uh, retweetuje všechny ty uh, posty těch lidí, kteří uh, jsou mnohdy malí na tom Twitteru, mají prostě pár sledujících nebo něco takového a vlastně jako nejsou příliš vidět a vlastně retweetuje, dává jim tu visibility, uh, označuje tam právě studio v Santa Monice, označuje tam hmm. Sony, linku Sony podpory a tak dál, aby jako dali taky do pohybu uh, celý ten mechanismus. A oni právě říkají, jo, jako tohle je hezký, ale ten problém to vlastně vůbec neřeší. Jsou tady prostě další a další lidi, na který se nedostalo a kteří sedí doma, investovali do té hry spoustu peněz, ale můžou si sami zahrát. Takže to je něco, co prostě Sony v tuhle chvíli řeší. Má z toho trochu ostudu, moc se k tomu nikdo nevyjadřuje, tak já pevně doufám, že se to podaří dořešit a že tihle hráči, zejména tihle skální fanoušci God of War dostanou a budou si moci vychutnat tuhle skvělou záležitost. Tak pojďme dál. Spustili se před objednávky na PlayStation VR 2 a v této souvislosti se hned několik vývářů připomnělo se svými hrama pro novej headset od Sony. U nás, připomenu, se základní verze prodává za 14 990 korun. Bundle s hrou Horizon Call of the Mountain za 16 290 korun a nabíječka ovladačů Sense pak stojí 1199 korun. Neméně zajímavá, ale pochopitelně i ta nabídka her, k ním se vracíme opakovaně. No a v tomto případě upozorníme zejména ty nové tituly nebo tituly, které se dočkali nějakého updateu. Ale já jenom ve zkratce na začátku připomenu, že před pár výváři ze studia Hello Games potvrdili, že bezplatný update pro No Man's Sky dorazí v den vydání, tedy ve stejný den, kdy dorazí PSVR 2 na trh, to znamená 22. února v kosmu zůstaneme i v případě té další novinky, protože další launchovou hrou bude taky výlet do vesmíru, tentokrát Hvězdný válek v podobě hry Star Wars Tales from the Galaxy's Edge Enhanced Edition. Její autoři ze studia ILM XLab společně s oznámením spustili předobjednávky, nedočkali jsme se, ale bohužel žádnej nových podrobností ani videa. Já jenom připomenu, že tenhle ten titul původně vyšel pro Oculus Quest, je inspirovaný atrakcí Star Wars Galaxy's Edge, která je k dispozici v Disneylandu, mám pocit, na Floridě a potom v nějakém Disney parku taky v LA nebo někde v Kalifornii. Na českém PS Store se tato hra už prodává nebo dá předobjednat za 1319 korun. Víc podrobností o jinak slušně hodnoceném titulu najdete v našem archivu na webu. Společně s PSVR 2 samozřejmě na trh dorazí i hra Horizon Call of the Mountain, o který už byla řeč. Ujistili nás Sony společně s vývojáři. I v tomto případě se spustili předobjednávky. Studia Firesprite a Guerrilla Games navíc fanoušky potěšila krátkou novou upoutávkou. Na českém PS se tato hra prodává za 1849 korun. Na PlayStation VR 2 ale míří i nově oznámené hry. Tou první je Alter Breaker, to je multiplayerová bojovka s meči, zasazená do unikátního světa, říkají vývojáři. Jí autoři slibují intuitivní ovládání, rychlé souboje, vzdušní komba i různé zvláštní schopnosti. Na pohled, ale zatím působí, bohužel musím říct, trochu tuctově. Jedná se o hru od Studia Third Verse, vyšla už v srpnu na PC ve virtuální zase verzi, tedy pro headsety VR a její hodnocení na Steamu je jenom lehce nadprůměrný. No a konečně poslední stručná novinka se týká další nově oznámené hry pro PlayStation VR 2, To je X8 či X8 chcete-li, to je multiplayerová first person střílečka, v níž se mají utkávat hrdinové s různýma schopnostma, i za tím projektem stojí společnost Thirdverse a chystá se taky na PC, tam ještě narazil od toho předchozího počinu nevyšla. Zase nemůžu říct, že by to byla nějaká láska na první pohled, ale třeba se to bude líp hrát, než to působí. No, uvidíme od PlayStationu pojďme k Xboxu. Dvakrát dneska se budeme bavit o tom, co říkal Phil Spencer v podcastu Decoder nebo Decoder na stránkách magazínu Verge. Ta první část ta se týká takového toho dřív oznámeného streamovacího styku, streamovací krabičky, jednoduše něčeho, co byste měli připojit do HDMI, k televizi nebo k nějakému monitoru a mít skrz to přístup k ekosystému Xboxu a ke hrám, který lze hrát přes cloudový hraní. Ta ta iniciativa byla oznámená v červnu 2021 i s tím, že Microsoft se spolupracovat se Samsungem na nativním doplnění té digitální nabídky těchto těch televizí nebo nových televizí o aplikaci Xbox, která by vlastně dělala dělat to stejný. Na to nakonec došlo v letošním roce, ale ty uh, Xboxové uh, streamovací krabičky furt nikde. Minulý měsíc se uh, ta krabička objevila na poličce v pracovně Phila Spencera. Hráči si toho všimli, nebylo to poprvé, když se tam něco takového objevilo, uh, tedy nemyslím ta streamovací krabička, byl tam třeba takhle Series S a nějaký další věci, začali to řešit, co to vlastně jako je a uh, vlastně on jim pak, Phil Spencer, potvrdil, že skutečně se jednalo o tuhle tu krabičku, To k tomu pozadí a na decoderu se k tomu uh, vrátili a vlastně Phil Spencer odhalil, potvrdil, že ty plány na to tuhle krabičku dotáhnout až do obchodu, to znamená nějakým způsobem jí dát hráčům a poskytnout jim tuhle možnost hraní, takže nakonec z nich Microsoft trochu ustoupil, nebo ne trochu, ale spíš hodně a vlastně odložil to tak jako na neurčito. Phil Spencer mluví o tom, že by ta iniciativa úplně skončila, že by tohle nechtěli, ale v tuhle chvíli se rozhodli, že budou dál podporovat jenom ty aplikace v televizi Samsung a nebo v nějakých dalších a tuhle tu krabičku ještě nechají chvilku spát. Ten důvod je cenovka, protože oni se chtěli strefit podle toho, co Phil Spencer říkal, do rozmezí, 99 až 129 dolarů. On to teda nikdy jako, ne, jako neřekl úplně, hmm. úplně jako přesně. On říká 129, 99, něco prostě takového. Tam bychom asi jako chtěli být, ale to se jim prostě nepodařilo. Protože Phil Spencer říkal, a to byla jeho podmínka, že když by to měli prodávat, tak automatickou součástí toho musí být gamepad. Ten samotný je docela drahej, ten se prodává. No já jsem... Kolem 50. chtěl namítnout, že lidi by mohli očekávat cenovku okolo 60-70 dolarů, ale ten gamepad to je asi teda to, to hlavní. To, to je to důležitý přesně. Ten může stát kolem 50 dolarů v Čechách asi 15 korun a ten samotný už zvedá tu cenu hmm. toho jako zařízení, byť nebo toho balení, že jo, a to už nepůsobí dobře. A ten hardware, který proto použili, tak aby to fungovalo, oni například chtěli, aby vlastně tam byl klasický dashboard jako, jako na Xboxu, aby to prostě působilo jako že si zapl Xbox. Jasně, a... že ten dashboard teda nebude ještě streamovaný. Přesně, že ten bude jako fyzický, takže že aby to mělo nějaký výkon, aby to fungovalo, tak to nemohlo být jenom prostě něco malinkého, co by vlastně vzalo jen data z internetu a přechroustalo je do nějakého videosignálu. Tak jednoduše prostě ta cena byla příliš vysoká. A Phil Spencer řekl, že zvlášť teď, třeba když se blíží Vánoce, anebo v nějakých jiných akcích, kdy třeba jdou i ty hardwareové věci do slev, takže by to nepůsobilo dobře v porovnání s tím, kolik stojí Xbox Series S. A ten stojí 299 dolarů. Jasně, ta částka by byla pořád nižší, hmm. ale v porovnání s tím, on říká právě, jaký možnosti už máš ze no S a co bys měl tady s nějakou streamovanou krabičkou, mm. jsou jako ohromně velký a ta cena už by tomu neodpovídala. Takže co prostě ulec. se rozhodli, že, že, to, že to utnou a že nebudou dál pokračovat. Potvrdil nicméně, že tu krabičku vytvořili za velice krátký čas. Říká, jako, že opravdu ten tým těch designérů, který na tom pracoval, tak odvedl skvělou práci. Někteří z těch zaměstnanců, vidíš, postavených včetně Fila Spencera, si ten prototyp mohli odnést domů, hrát na něm. Říká, mm. že to fakt fungovalo opravdu skvěle ostatně, co by se říkal jinýho, to jako chápu, ale že prostě teďka pojedou trochu jiným směrem a budou se tedy věnovat těm aplikacím v televizích, což je nepochybně mnohem levnější záležitost. Noví bulánci v pondělí vstoupili do programu předběžného přístupu na Steamu, ale bohužel současně jejich autoři ze studia Sleep Team řeší nezávidění hodnou situaci. Já budu rovnou citovat jednoho z autorů Jaroslava Wagnera, který se k tomu problému, který tady rozkryjeme, vyjádřil na oficiálním Discordu, když napsal, včera ve večerních hodinách došlo dvě minuty na dvě minuty k zobrazení některých informací z naší databáze v bulánčí zóně odměn. Tato zóna není veřejně přístupná prostřednictvím jednoho Podporovatele, se na veřejnost dostali e-maily některých podporovatelů a velké množství klíčů na Steam. Vývojáři všechny Steam klíče obratem, podle svých slov, deaktivovali, přičemž tento ten krok se nedotkne uživatelů, kteří už si mezi tím stačili tu hru dřív aktivovat. Všem ostatním podporovatelům pak vygeneruje studio pochopitelně nový klíče, pokud si tu hru ještě neaktivovali. No a Jaroslav Wagner pokračuje. V souladu s GDPR podáváme hlášení na Úřad pro ochranu osobních údajů a příjmy. Máme další kroky, aby se situace neopakovala na osobu, která údaj na veřejnost vynesla. Podáváme trestní oznámení. Víc se v tuhle chvíli nechce slíb tým k této záležitosti vyjadřovat. Pokud má někdo problém s nefunkčním klíčem, má se podle autorů obrátit na mail startovačzavináčbulanci.cz. Autoři mu pochopitelně obratem zajistí náhradní klíč. Tak budeme držet palce vývářům, aby se s tím popasovali a aby se nic podobného už jim nepřihodilo. Já se ještě jednou vrátím k tomu rozhovoru Phila Spencera v podcastu Decoder, protože tam se řešilo opravdu hodně věcí. Je to poměrně dlouhý povídání, existuje i kompletní přepis textový přímo na stránkách tohoto podcastu uvnitř struktury magazínu The Verge, ale ta další část, kterou tam rozebírali, tak ta se týká akvizice. Samozřejmě, tedy akvizice Activision Blizzard, společnosti, o které teďka rozhodují ty regulační úřady ve Spojených státech, v evropské unii, ve Velké Británii a tak. A je to samozřejmě akvizice, kterou tady často probíráme, hodně, hodně v souvislosti s Call of Duty. E, nicméně, právě v souvislosti s Call of Duty, kdy od Phila Spencera v průběhu těch úplných měsíců a týdnů zasnívali takové jako určitý ujištění, až to vlastně došlo do stavu, kdy Phil Spencer v médiích řekl, že Call of Duty bude vycházet na PlayStation tak dlouho, dokud tady bude PlayStation, tak právě tohodle výroku se moderátor toho podcastu chytil a zeptal se, jak to vlastně Phil Spencer myslel a otevřeli tímto téma, o kterém se bavili dlouhý minuty. Uh, jde totiž o to, že podle různých kritiků, ale nebo i nezávislých analytiků, uh, tohleto to vyjádření Phila Spencera, tady bude Call of Duty na PlayStation, dokud bude PlayStation, uh, sice zní hezky, ale nemá žádnou váhu pro Sony jako takovou, protože to není žádná smlouva, není to nic, co bylo podepsané a na papíře. A právě to tak trošku jako omlátili Phil, uh, Philovi Spencerovi o hlavu a říkají, že je to jenom nějaký PR. Uh, tak než se do toho Phil Spencer pustil a než se vlastně jako dostal k této tý, uh, části, k tomu vyjádření, tak se snažil naznačit, že ten zájem, tedy dokončit tu akvizici úspěšně, není a nebo nestojí jenom na Call of Duty. On nejdřív to vlastně předhodil, že Activision Blizzard je samozřejmě společnost velká, která ale pod celou má ještě jednu obrovskou větev a to je King. Samozřejmě nemyslím King z G, ale z G. jsou to výváři mobilních titulů, mají ve svém portfoliu Candy Crush například jako, jako svou největší značku a to je prostě něco, co Microsoft chce. On říká, děláme úplně to stejné, co udělalo Take Two se Zingou. Ty koupili Zingu za nějakých 12,7 miliard dolarů. On říká, prostě oni jako v nějakou chvíli usoudili, že potřebují rozšířit to svoje mobilní portfolio nebo prostě vstoupit na ten mobilní trh. A to stejný děláme my, protože my jsme v tom nebyli dobrý a Activision Blizzard King to udělali úplně skvěle a to je prostě jeden z těch důvodů. Takže tady je Candy Crush a do toho mobilního segmentu samozřejmě můžeme započíst, říká Flespencer, i Call of Duty Mobile nebo Diablo Immortal, co by silný, velký značky, který prostě tvoří tu páteř toho mobilního hraní. Takže pak vlastně doslova řekl, všechny ty představy, která k Microsoft tady pase po Call of Duty nebo nějaký exkluzivitě v rámci konzolí, to jsou jenom konstrukty konzolového konkurenta, tím myslí společnost Sony, nebo možná nějakých hráčů a spekulantů. To prostě říká. Takže vlastně naznačuje, že jako o Call of Duty tak jako nejde a že jim jde o ten Candy Crush. A další mobilní tituly. Uh, pak popisuje tedy tu záležitost s tou Zingou, to já už jsem říkal. No a teďka se dostává k tomu Call of Duty. Uh, on v podstatě naznačuje, že um, není možný právně, a že by mu to žádný právníci nedovolili, uh, udělat smlouvu, ve které by bylo napsáno, že něco slibuješ na doživotí nebo navždycky bez uh, nějakého časového rámce. Takže říká, že prostě takováhle smlouva nikdy nevznikne, nikdy ji Sony nedostane. Jediný, co on je ochotný jako akceptovat, a k čemu je otevřený, on sám říká, Phil Spencer, je sepsat <coughs> nějakou smlouvu, která to prostě orámuje na nějaký počet let, který prostě bude daný. A pak se prostě bude buď to prodlužovat ta smlouva, nebo se stane něco jiného. Vysvětluje to tím, že nejenom po té právní stránce, ale i takovou obecnou logikou uvažování, nikdo by se v rámci svého podnikání dobrovolně nevzdal možnosti učinit nějaký jiný krok, reagovat flexibilně na no, nějaký vývoj. To jsme tady sami řešili, a tak dále. Že Takže prostě ani nejde Nic takového ani nejde. A aby to hráči pochopili, aby to pochopili Média, veřejnost tak Phil Spencer znovu použil jako příklad Minecraft. Ale nepoužil ten Minecraft tentokrát jako důkaz, že i Minecraft, značku, kterou oni vlastní koupili, značka, která je samozřejmě jako plošně rozšířená, velká, tak že ji vydávají na ostatních platformách a tím pádem budou i Call of Duty vydávat na ostatních platformách. Ne, on to použil právě z toho důvodu, že ani v případě Minecraftu, podle Phila Spencera s nikým žádnou smlouvu nepodepsali, že tam ta hra bude. On říká, že oni tak jako imaginárně nepodepisují smlouvu ze Sony nebo s Nintendem ale podepisují se svými vlastníma zákazníkama nebo hráčema. A podle toho, jak sledují, kde se ti hráči pohybují, tak samozřejmě tam chtějí být a chtějí tam oslovovat. A právě ti Minecraftem je oslovují na těch ostatních platformách prostřednictvím těch her, které v rámci tohle světa nebo tohle z toho z značky vznikají. A něco takového máme očekávat i od Call of Duty v budoucnu. Samozřejmě, ta celá akvizice se prostě řeší. Dotkli se tam při tom povídání i toho, jakým způsobem tu akvizici řeší regulační úřady ve Spojených státech a jakým třeba v Evropské unii, že ten pohled je odlišný. Tam trochu uh, Phil Spencer vtipkoval, protože uh, ten moderátor byl velice dobře připravený a vlastně mu říkal, že ve Spojených státech se to řeší hodně z pohledu toho zákazníka, zatímco uh, v prostoru Evropské unie se to zase řeší z pohledu těch firm, jestli vlastně jako nevzniká nějaký rozkol mezi těma firmama a nějaký nevyvážení prostě uh, té uh, soutěže hospodářský. A právě tak mu to jako přednesl, ta uh, otázka nebo nadhození toho tématu, bylo dost jako dlouhé a Phil Spencer na to odpověděl jenom, tak já myslím, že když se podíváte na moje CV nebo, nebo, na můj životopis, tak vidíte, že jsem část života kódoval a pak tady jako teda vedu nějakou herní divizi, ale není tam napsáno, že jsem právník a takovým věcem nerozumím. A ten moderátor se nechal úplně odbít a říkal, jo jasně, vy jste jenom prostě jako tady CEO herní divize největší tady technologické společnosti, to je v pořádku, vy jste takový vlastně jako znovu probuzený jeskyní muž, že jo? On, jo, přesně, to jsem, to jsem já. Jo, takže tam tak tak trošku jako uh, si uh, do sebe věli. Ale to spíš je jako takový teaser. Uh, na celý ten podcast je dlouhý, je v angličtině. Uh, můžete se na něj kliknout i v našich dvou článcích, který jsme o tom dneska sepsali. Je tam embed toho přehrávače. Je to zajímavý uh, zajímavý povídání a uh, ne moc přínosný ve smyslu toho, že jsme se nic nedozvěděli jako velkýho, ale zase ten hled a způsob té komunikace je takový úsměvný, pokud to už prostě stejně, stejně jako já třeba sledujete x měsíců. Další novinka se týká titulu Marvel's Avengers od studia Crystal Dynamics. Možná si si na něj ještě vzpomínáte, taková super hrdinská hra. I když tato hra spíš přežívá, než žije, tak její autoři se nevzdávají a pořád pracují na novém obsahu. A ještě tenhle měsíc seznam hrdinů díky jejich úsilí rozšíří Bucky Barnes alias Winter Soldier. Dorazí do tohoto titulu společně s updatem 2.7. Winter Soldier se fanouškům nabídne co by hratelná postava konkrétně 29. listopadu. Jedná se o starého parťáka kapitána Ameriky který unikl ze zajetí a připojil se ke svým přátelům a spojencům. Americký herec Scott Porter, který mu propůjčil svůj hlas, si tuto roli navíc zopakoval po hře Lego Marvel's Avengers. Specialista zaměřený na boj má nabídnout podle autorů několik různých herních stylů, bude možný s ním efektivně likvidovat nepřátele na dárku i zblízka slibujou vývojáři. V jeho pohybech prý máme spatřit něco z tréninku kapitána Ameriky, ale i Black Widow, ale samozřejmě přichází Winter Soldier i s vlastním bojovým uměním na něj je pak navázaný vlastní unikátní strom schopností a nějaký jedinečný speciální schopnosti. Winter Soldier dorazí do hry taky z vlastní sérií misí, po jejich splnění hráči obdrží další ikonický oblek. Studio Crystal Dynamics společně s těma těma informacemi taky konečně odhalilo přesnou podobu nového hrdiny, který ho dosud ukazovalo jenom v takových jako náznacích, nebylo mu pořádně vidět do tváře, tak teď už to máte v plný parádě, byť na trailer nebo nějakou upoutávku zatím musíme čekat. Sluší se v této souvislosti určitě připomenout, že ten rejstřík postav už od vydání slušně nabopnal. Hra debitovala v září 2020, v březnu 2021 jsme se pak dočkali Next Gen updateu. V základní verzi jsme našli Kapitána Ameriku, Ironmana, Thora, Hulka, Black Widow a Miss Marvel. Později do titulu dorazili Hawkeye v mužský i ženský verzi, Black Panther nebo Jane Foster jako The Mighty Thor. Populární Spider-Man je ale exkluzivní jenom pro konzole od Sony, to znamená pro P4 a PS5. A ještě se předpokládá, že se hra můžou dočkat šíhalk. Společnost Square Enix, která hru vydávala, označila Marvel's Avengers za zklamání, podpora, ale běží dál, než a možná, možná uh, i díl, než po to tom potom počátečním neúspěchu někdo očekával. Otázkou je samozřejmě, jak dlouho v ní bude studio Crystal Dynamics pokračovat nebo moci pokračovat, protože jeho novým majitelem se před časem stal gigant Embracer Group a ten už nemusí mít na dalším udržování té nepochybně drahé licence uh, další zájem. Hmm. Další novinka se týká filmové adaptace Bioshocku, ta byla oznámena na začátku letošního roku, Netflix ji produkuje, takže tenhle ten film půjde rovnou na tuhle streamovací platformu. Známe jméno režiséra, tím je Francis Lawrence, ten natočil například Hunger Games, takže s nějakýma adaptacemi už má poměrně velký zkušenosti a řekl bych úspěšný. Scenáristou je pak Michael Green, taky neméně úspěšný umělec, ten psal scénář například pro Blade Runner 2049 nebo pro Lougena. I díky tomu, i díky těm jenom přichází určitý jako očekávání, který ale pořád z druhé strany tak jako drtí trochu nějaký obavy jenom pro Netflix a jaký to vlastně jako bude a herní filmy nic moc. No a právě možná, aby snad rozmetal nějaký takovýhle obavy, tak režisér, režisér Francis Lawrence v rozhovoru pro Collider se nejprve vyznal z lásky k Bioshocku, označil jí za jednu z nejlepších, nejpoutavějších her, jaká kdy vznikla a zároveň vlastně potvrdil, nebo jako snažil se hráčům říct, že prostě k té látce přistupuje k velkým a že co by fanoušek té samotné hry, který umí i ocenit ty její kvality, tak že prostě se snaží, aby to bylo co pokud možno nejlepší. Vyzdvihuje komplexitu a bohatost příběhu, říká, že je to velice dobrý materiál pro nějakou filmovou adaptaci, že je to i vizuálně velice unikátní hra, což se mu taky velice líbí a líbí se mu, jak se prostě v ní snoubí ty filozofické myšlenky, celková nějaká promyšlenost a že vlastně uh, i takový ten mix těch žánrů, že je to vlastně, tedy co se týče té tý Nějaká akce, ale taky trochu horor, a taky trochu adventura, a tak dále, že to jako perfektně zapadá do sebe. On říká, že to je to jeden z těch skvělých mešapů a myslím, že to může být opravdu jedinečné, krásné a zábavné filmové dílo a pak dodává, že si myslí, že Bioshock zlomí prokletí herních filmů nebo uh, adaptací videoher. další, kdo chce Já nevím přesně, to pokaždý, když to řekneš. kde to prokletí jako je úplně přesně, nebo jako jasně, chápu to, ale jako, že by tak jako leželo na všech těch snímcích, uh, to si třeba úplně nemyslím. Každopádně uh, prostě tomu projektu věří a chtěl to dát, uh, chtěl to dát vědět. Doplnil, že Green tedy momentálně píše ten scénář, že ho dohromady, ty důležité části teďka je to hodit na papír a pak taky věří Netflixu, že dostane volno, na rozdíl třeba od toho, kdyby to vznikalo pod hlavičkou nějaký velký filmový společnosti, že tam měl jako trochu strach, že tam prostě přijde nějaký velký marketák, který jako řekne, musíme udělat tohle a tamhle to, aby to v těch kinech zabudovalo, tak prostě Netflixu v té volnosti on věří. A ještě to celý potrhnul, to zase bylo pro ty hráče, že už má za sebou mnoho schůzek s lidmi z Take Two, z 2K Games a pak samozřejmě i se samotným Kenem Levinem, se kterým to rozebíral, aby nedošlo právě k nějaký desinterpretaci jeho myšlenek, tedy Ken Levin, co by designer samozřejmě prvních dvou ne všech třech dílů, uh... No, a teď vlastně nevím. To jsem... Jo, jo, jo. Jo, no, všechny počkej, tři, ale on možná dvojkou v tom, v tom, to, to dělalo o to tom Marine, 2K Marine v Právě. Austrálii, a to asi nebyl. No, jako ta hlava. Jedničku, trojku. nebo Jedničku a infinit. Jedničku a, a infinit, no. přesně. No, ani se to vlastně nemuselo zmiňovat, ale prostě když jsme to tak zabředli, tak snad je to pravda. Uh, no a jenom doplním, že datum premiéry zatím neznáme. Uh, jak říkám, teprve vzniká scénář, takže ještě uh, to bude nějakou dobu trvat. Já jsem se to tady pokusil v rychlosti vyhledat, ale na mě skáčou potvrzování o hele když to hledáš tak to prostě tak to zrovna prostě na tebe nejdeš. prostě nechce skočit a i to nepíšou. ale já myslím že jsme to odhadli správně já řekl že když dám bio show. no director dvojky je Jordan Thomas no takže takže tak starý a... Thomas se syn přesně prostě dvojku nedělal dvojku nedělal, jedničku dělal stoprocentně a co se týče Infinity no, dělal. tak dělal taky Ken Dobrý, tak jo, tak jdem na další novinku. To je v podstatě takový jako ohlédnutí do minulosti, příběh trošku o filmu, který mohl být, ale nebyl a ten film by se mohl jmenovat Grand Theft Auto nebo GTA, nebo GTA 3. hned si to vysvětlíme. S tímto příběhem přišel vývojář, agent a spoluzakladatel služby Weemy, Kirk Ewing v podcastu Bugsy Melons Grand Test Game, který vychází na BBC a říká, že se to stalo někdy krátce po vydání hry Grand Theft Auto 3, kdy mu v noci zavolal jeden z filmových producentů z LA, který ho on nejmenuje, s nabídkou, aby z této hry udělali film. Ewing vzpomíná, že mu bylo řečeno, že by v tom filmu hlá, hrál hlavní roli Eminem a režie by se mohl ujmout Tony Scott. GTA 3, připomenu, vyšlo v roce 2001. Eminem tou dobou už měl za sebou pár rolí, ale jeho filmový průlom, takový ten velký v podobě 8 míle, přišel až o rok později, v roce 2002. Režisér Tony Scott byl naopak tou dobou už uznávaným slavným filmařem, který měl na kontě hity jako Top Gun, Poslední scout nebo například Nepřítel státu. Kirk Ewing proto zavolal spoluzakladateli Rockstaru Samu Hauserovi, se kterým se znal a řekl mu, že tato nabídka, alespoň hypotetická, je na stole a Hauser mu řekl, že nemá zájem. A to bylo v podstatě celý. Bylo hotovo. Víc jsme se to, o toho nedověděli, zejména s přihlednutím k tomu, jaká značka se během dalších let z GTAčka vyvinula, stala, tak je vůbec otázkou, jestli by vlastně potřeboval Rockstar nebo mm -hmm. Take-Two hledat nějakého partnera, jestli by někdo měl ne zájem o tu značku, ale ten kapitál, aby si něco podobného pro filmovou adaptaci licencoval. I když se v dalších dílech na dubbingu té série vystřídala celá řada známých filmových hvězd, tak vlastní adaptace se Grand Theft Auto nakonec nikdy nedočkalo, přestože během těch let se spekulovalo o Let's Chance. Jenže film Grand Theft Auto vlastně je, existuje a premiéru měl dokonce už 20 let před prvním GTAčkem, tedy myšlenou před tou hrou. Jasně. je to akční komedie z roku 1977, kterou natočil co svůj celovečerní debit známý režisér Ron Howard, tehdy ne tak známý, taky v ní hraje hlavní roli. Se hrou samozřejmě tenhle ten původní snímek nemá nic společného, jenom to jméno ale teoreticky by i mohl mít společného, okay. protože výkonný producent toho filmu, toho filmu Grand Theft Auto, uh, Roger Corman, v minulosti, nedávné minulosti prohlásil před pár lety, že pokus udělat ze hry od Rockstaru z GTAčka, tak jak ho známe, filmovou adaptaci by podle něj nemusel dopadnout dobře. Ten filmový producent totiž tvrdil, že ve skutečnosti on dál drží práva na film toho jména. Na film jména Grand Theft Auto pro případ, kdyby například chtěl udělat remake. Nicméně to jeho tvrzení později spochybnila společnost TikTok Interactive, tam mu oponovala s tím, že ve skutečnosti ona vlastní všechna práva umožňující udělat právě i film podle série GTA a naopak by se vystavil riziku žaloby potenciálně ten, kdo by použil název Grand Theft Auto pro snímek bez jejich vědomí. Tak se v tom vyznejte. Každopádně to nevypadá, že by se k něčemu podobnému, k takovému <sík> konfliktu schylovalo, protože Rogeru Kormenovi je momentálně 96 let, takže to stejně nepůsobí, že by se na to natáčení chystal, tím jako nechci nic ošklivého říct, ale byla by to asi zajímavá situace ve smyslu té třenice, který Grand Theft Auto je víc Grand Theft Auto. Já jsem už dneska citoval povídání v nějakým podcastu, jak ještě na to navážu, protože ačkoliv nešlo úplně o podcast, tak šlo stále o rozhovor, který mezi sebou vedli Keiichiro Toyama, autor Silent Hillu, Siren nebo Gravity Rush a Hideaki Itsuno, autor Dragon's Dogma. Povídání probíhalo v kulisách studia Bokeh Game Studio, který Toyama spolu založil v roce 2020 a společně se svým kolegou, přítelem, dost pravděpodobně Hideakim Itsunem, rozebírali vlastně vývoj videoher v nějaké historii, která jim taky tak jako přihrála podobné okolnosti a situace. Vzpomínají například na to, jak se vyvíjelo pro PlayStation 1 a PlayStation 2. Tam Icuno říká, že vlastně lidi v Capcomu, kde tedy pracoval samozřejmě, tak se museli naučit vlastně úplně nakládat s těma konzolema, zjistit ty specifikace, a nejenom hardwareové, ale i ty vlastnosti, jak prostě jednoduše vyvíjet. A sám Icuno říká, že to bylo jako trochu zvláštní, že ale přišli na to, že můžou pracovat s opravdu velkou, velkým množstvím takzvaných poloprůhledných vrstev, který vy nějaký efekty a když dělali Devil May Cry například, tak díky tomu ta hra prý vypadala úplně skvěle a cool. Ale pak v rámci té linie konzolí od Sony přišla trojka, PlayStation 3 a tam si oba teda přizvukovali, že to teda bylo jako hodně divný. Ta generace PS3, ta byla náročná, shodli se na tom, že snad úplně všichni výváři na světě s měli velký problémy. My zpětně jsme o tom mluvili už doby době na hry, samozřejmě to můžeme rozebírat i teďka. Architektura PlayStation 3, samozřejmě ty specifikace, které nebo specifika, který do ten vývoj, tak ten byl prostě jednoduše problematický. Uh, oni prostě říkají, že nemohli používat ty stejné postupy jako v éře PS1, PS2. Uh, to znamená, že když přecházeli uh, tedy tady s pohledem Icuna na, uh, Devil, z Devil May Cry 3 na Devil May Cry 4, 3 vyšla ještě na PS2, 4, pak na PS3, takže to pro ně byl obrovský šok, protože nemohli ty věci, které už uměli a díky kterým jako vycizelovali Devil May Cry, tak je nemohli použít, museli přijít s úplně jinýma postupama, hodně se s tím trápili uh, a vlastně dlouho trvalo, než jako si v tom byli jistý a než dokázali z DMC4 vykřesat tu hru, která se pak z té hry, z tohohle z toho projektu stala. Co se týče Bokeh Game Studio, co se týče tedy Kechera Toyami, který tady fungoval spíš jako moderátor nebo nadhazovač nějakých otázek a takový přizvukovátor, tak ten odešel ze Sony, pak založil tedy Bokeh Game Studio v roce 2020, teďka pracuje na duchovním, řekněme, nástupci Silent Hillu, což je Slitterhead a co se týče Itsuna, tak ten v Capcomu dělá na Dragon's Dogma 2. Ten rozhovor má anglické titulky, je na stránkách Bokeh Game Studios nebo na účtu Bokeh Game Studios a jsou tam rozhovory i s dalšíma významnými a je to, tak, to už několikátej v řadě. No. Byl tam třeba Shuhei Yoshida, byl tam Shinji Mikami, jsou to moc, moc pěkný rozhovory. Nejsou moc dlouhý, kolem půl hoďky, ale jsou docela jako dohloubky, pěkný, výživný a pokud umíte anglicky, tak vám určitě něco dají. Zatímco Batmanův dvorní daber Kevin Conroy minulý týden zemřel, tak Batman jako takový žije dál, navzdory tomu, že třeba v Gotham najít se po smrti taky. To je ale jenom jedna z mnoha vizí Gothamu. Tu další teďka chystá skupina vývojářů Team Raycast, která se specializuje na mody pro starý střílečky, zejména Wolfenstein 3D. Pro něj už vytvořili hry jako Batman vs. Bane a jeho pokračování Batman No Man's Land, teď ale přesedlali na novější hru na Doom 2 a engine GZ Doom a chystají hru Batman Rogue City, což je nová totální konverze, která slibuje, že navštívíme známý místa a postavíme se známým i méně známým padouchům. Základ se opírá znovu o ty starší modifikace pro Wolfenstein 3D, Třetí epizoda příběhem navazuje na předchozí dvě části. Zatím nemáme bohužel k dispozici záplavu podrobností, ale první obrázky a traileru už uno, ano. A zejména ta upoutávka slibuje poměrně zajímavé věci. Vidíme, že se podíváme do nechvalně proslulého Arkamu. Proti nám bude stát určitě Joker, Harley Quinn, Mad Hatter nebo Mr. Freeze. Budeme používat kotvičku, betarang a dokonce se projedeme i ve slavném Batmobilu ulicema tohoto temného, zkaženého města. Dlužno ovšem dodat, že nejde z o první pokus podobný o Batmana v Důmovi za svýho druhu klasiku mezi modama. Dneska už platí takzvaný Batman Doom, velice jednoduchý název, ale co byste chtěli, protože vyšel už v roce 1999 a vytvořil ho Ace Team. I ten se opíral o Duma dvojku, ve vývoji byl tehdy tři roky, dočkal se i pokračování, na něm už ovšem pracovali jiní autoři, protože Ace Team se naopak časem přeměnil na profesionální vývářský studio, který dalo světu hry jako Zino Clash nebo Rock of Ages a momentálně jeho autoři pracují na titulu Clash Artifacts of Chaos, který vydává francouzský Nikon. 8. prosince. Já to prostě asi, prostě já to dál, Nikon. Žádný Nikon, na na Od, od teď jenom na kon. 8. prosince proběhne The Game Awards, my se na to těšíme, ten přednost budeme sledovat, ale vedle oznámení herce taky budou udělat nějaký ceny a protože v Kíli věnoval přibližně 10 minut svého života, aby vlastně ty nominace v jednotlivých kategoriích oznámil a představil. Já vám tady nebudu číst úplně všechny, jsou na našem webu, takže spíš takovou jako statistiku. Samozřejmě ta nejzajímavější, se týká množství nominací, které ty hry jednotlivý mají. Vede God of War Ragnarok, ten má 10 nominací v těch kategoriích, pak Elden Ring, Horizon Forbidden West, ty mají po sedmi nominacích. Hra s kočičkou Stray má šest nominací, to je celkem překvápko. Hmm. Playtale Requiem o jednu méně, hmm. pět. A pak Call of Duty Modern Warfare 2, Immortality, Neon White, Sifu, Tunic a Xenoblade Chronicles 3 mají po třech uh, nominacích. Pak samozřejmě dílčí tituly jména uh, v těch kategoriích, kde uh, samozřejmě nejde o hry, ale o jednotlivce. No a co se týče nominací na hru roku, asi ta nejexponovanější, uh, nejočekávanější kategorie, tak uh, tam jsou tituly, které jsem tady vlastně vyjmenoval. Je to Playtale Requiem, je to Elden Ring, God of War Ragnarok, Horizon Forbidden West, Stray a Xenoblade Chronicles 3. Uh, pak samozřejmě je tam spoustu a spoustu Dalších kategorií. My to budeme sledovat, i třeba právě s ohledem na to, který z těch kategorií budou vyhlášený bokem. A někdy to bývají docela velké věci, jako třeba, já nevím, vizuální styl hmm. nebo nebo, nebo <coughs> herní. Hudba. Já hudba. Myslím, někdy byla. A který budou na tom pódiu. Nepochybně hra roku bude na pódiu. Dobrá. Moje poslední novinka se týká Siberie. Bylo to poměrně dlouhý čekání, ale ten nejnovější díl Siberia The World Before od společnosti Microids vyšla. Konečně i na konzolích. Původně PC verze dorazila na trh v březnu. Hráči na konzolích museli dál čekat, teďka vydavatel poslal novinku na trh ve verzi pro konzole PlayStation 5 a Xbox Series, ale na porty pro P4, Xbox One a Switch přijde řada až příští rok. Microid se při této příležitosti pochlubili novým konzolovým launch trailerem, pišní se taky těma staršíma verdiktama a lákají rovněž na dvě speciální edice. Pokud je o ty recenze zmíněný, tak u nás dostala hra od Kristýny vysokou známku 9 z 10, na Metacriticu má průměr z recenzí 81%, od uživatelů pak známku 8,4, no a konečně na Steamu hru chválí dokonce úctyhodných 92% zákazníků. Co se těch jednotlivých edic týče, tak třeba digitální verzi najdete na PlayStation Store za 13,19 korun, na Xbox Store se tato novinka prodává za 14,29 korun, konzolová verze by měla být k dispozici v češtině, stejně jako PC verze, krabicová verze se u nás prodává asi za 11 až 12 korun, záleží pochopitelně na konkrétním prodejci. No a pak už, jak jsem říkal, můžete sáhnout po speciálních fyzických edicích. Sběratelka kromě her -hry, samotný láká třeba na sošku, dejny a Kate, artbook, mapu, přívěšek na klíče, pohlednice a nějaký další drobnosti, které pravděpodobně v tuhle chvíli sledujete na obrázku. Krabicová 20 year edition pak vedle samotné hry slibuje Media Book, který má oslava dvě dekády týdl značky, navzdory tomu, že první díl vyšel už v roce 1999, vytvořilo pochopitelně Beno Sokal, který zemřel loni v květnu a bohužel se nedožil, bohužel se nedožil vydání toho posledního nejnovějšího dílu. Poslední novinka se týká Xboxu. Ještě jednou, kdybychom tady měli ve svém středu jedno z našich dávných kolegů, tak by se nás tak jako zeptal, co se stalo, Jirko, 15. listopadu 2002, v 17 hodin a 37 minut. Spustila se služba Xbox Live. Jak to víš, Jirko, protože to máš ve scénáři, takže trochu podvádíš. Ale ano, je to tak. 20 let uplynulo včera od spuštění služby Xbox Live na původním Xboxu. Bylo to přesně rok poté, kdy ta konzole byla uvedená na trh, takže rok poté už to všechno fungovalo a spoustu hráčů dostalo odpověď na to, proč ta konzole má ethernetový port nebo broadband port, jak by se řeklo, možná v té době, a nikoliv takovou. Tu dvoulinku pro připojení nějakého vytáčeného portíku nebo vytáčeného modemu. Díky vlastně téhle online funkcionalitě, se kterou Microsoft počítal, by ti tedy uvedl až rok po vydání Xboxu, tak díky tomu mělo dojít nejenom na stabilnější online hraní, který už v té době fungoval třeba na Dreamcastu, ale taky mělo právě dojít k možnosti stáhnout nějaký větší objem dat v podobě právě nějakých DLC, v podobě nějakých pečů a vlastně rozjet tu éru digitálního obsahu, tak jak to znamená teď. Samozřejmě to trvalo nějakou dobu, protože třeba na jeden milion uživatelů Xboxu Live dosáhla tato služba až v roce 2004, v červenci 2004, takže nějaký rok a půl mm. poté, co byla uvedená, což samozřejmě nenaznačil nějaký velký boom, ale v listopadu 2005 tam ten nárůst byl poměrně velký a pak logicky, když vyšel Xbox 360, který už vlastně přišel s tím, že ta služba byla jako integrální součástí, už s tím každý počítal, tak tam se to samozřejmě začalo rozjíždět velmi. Taky s Xboxem 360 vznikly ty dvě formy předplatného, to znamená Silver zdarma a Gold placený. Ten Gold vám až do dneška zaručuje například možnost hrát multiplayerové hry, hrát online. Na pátý výročí Xboxu Live už měla služba 8 milionů uživatelů, a v lednu loňského roku Satya Nadea řekl, že uživatelů je přes 100 milionů měsíčně, což je docela mm. velký číslo. Dneska je Xbox Live Gold stále jako samostatný předplatný, by se mluvilo mnohokrát o nějakém jeho zrušení a integraci přímo do Game Passu. Samozřejmě vy se můžete předplatit skrz Xbox Game Pass Ultimate, který zahrnuje všechny ty služby, které Xbox v tom svým ekosystému za předplatný nabízí. To je jen takový krátký medailon, jak samozřejmě byste dalo mluvit o Xboxu Live, o tom, jak to vznikalo, jaký s tím byly problémy, co to naopak přineslo dlouho, ale na to tady nemáme úplně prostor. Nicméně já to ještě ukončím tím, že Xbox zveřejnil svůj první digital Transparency Report o tom, jakým způsobem přistupuje k uživatelům ve svém ekosystému a potvrdil, že v uplynulých šesti měsících, respektive v prvních šesti měsících tohoto z toho roku, od ledna do konce června, tak že proaktivně už zabanoval nějakým způsobem 4,78 milionů uživatelů a to jen na základě toho, že sám zjistil, že je nějaký problém. Přes 2,5 milionu pak to bylo skrz nahlášení, mm -hmm. že někdo ty hráče nahlásil. A zajímavý jsou ty důvody. Například 200 tisíc účtů bylo za zabanováno právě tím proaktivním způsobem kvůli tomu, že někde v četech a v dalších věcech měli nějaký sexuální obsah. Což je tak. Nebo 87 tisíc účtů bylo kvůli podvodu jako zabanováno. Takže sice nespecifikováno, ale kvůli nějakým podvodu. A třeba 54 tisíc účtů, tak to bylo zabanované kvůli harašení nebo šikaně. Oproti těm předchozím 6 měsícím, to znamená od 1. července do posledního dne roku 2021, těch proaktivně zabanovaných hráčů bylo mnohem míň. Bylo jich 10x méně, bylo jich 461 tisíc. Takže ten nárůst je úplně obrovský a je vidět, že ty mechanismy Microsoft teďka nějak jako s nebo hmm. se možná víc ta komunita hráčů tak jako vyharašila a možná víc sdílí sexuální obsah. To už nechám na vaší interpretaci. Každopádně jsme na konci. No, tak to je konec, opravdu. Užijte si zítřek, volný den, 17. listopadu, či užijte si 17. november, chcete-li, ať už tomu říkáte jakkoliv. Užijte si další den. My budeme na webu tak jako trošku, prostě jako o víkendu. Jako o víkendu? A v pátek se zase pokračuje. Přesně. Mějte se. Ahoj. Čau.